Hej, zase u dalšího videa, dneska se jdeme mám to na easy. Já jsem na normál. A kutyní. A to je takový intro. No, teď jenom čekat. To jsou dva špatný.
A jiný neřvem, nic. Vysadí se, jo. Ne, od začátku toho nebudu. You died. Dobře, dáme se na jízdu, kůjní šupa. Loading, já jsem... To ten zavřál už, všechno můj. Dobré. Jej, otevři ty dveře. Ale jenom ty tři, myslím, že ne. Jak to teď spaju, hell? Vyšší. No jo, asi jenom točí. Máš a tudy a mi jde tam tudy. You buzzo de Ostrata Baseball. Aha. Aha, takže vás to opraví. Vtěhavně. Neviděl! Ať to je jinou, no. Co musí být? Klíč čemu? Co je za klíč? Dobře. Zajímavý, jak jsem říkal, tak se zajím, že jo. Jsi to zajímavý, to je klidný. Víš jo, oj, jsem našel, zajím, čus.